Jo, tak já to řeknu. Asi v roce 2003 jsme udělali sérii, která se jmenovala Český les, a ta se skládala z 10 obrazů a každý obraz byl vlastně stejného typu. Jakoby motiv, obrazový motiv na tom obrazu jsme použili vystřihovánky, které jakoby zdrojově pocházely z tradiční kultury sudetských Němců, dejme tomu siluetové černobílé vystřihovánky. A dolů pod to jsme umístili nápisy, které jsme vyňali z takzvaného neoficiálního desatera českého vojáka v pohraničí, které zněly jako například nepřestaň nenávidět Němce, ženy i hitlerovská mládež jsou našimi nesmířitelnými nepřáteli, chovej se k Němci jako vítěz a tak dále. No a my jsme vlastně vzali několik těchto obrazů, naložili jsme je do káry, odjeli s nimi na Balt, na Rujánu a tam jsme je zanořili do moře tak, aby byly vidět jenom pouze ty motivy, takže vlastně ty štvavé nápisy zmizely pod hladinou a to jsme je vyfotili. Úžasný je ten motiv toho moře. Za prvé ho nemáme, za druhý příjemný výlet a druhou věcí bylo, že samozřejmě pracujeme se zakrýváním textů, takže to byl jiný moment, než se dá v České republice s tím pracovat. Pracoval se s tím jinak, pro mě zajímavá věc, zanořování, mizení textu jinak, že už to nebylo začerňování, použití jiných zdrojů. Jde o to, že vlastně konceptuální umění nebo politický v tom kontextu pracuje s textem a jakoby dovysvětluje některé třeba činy, které utvoří třeba performance, je doplněna textem a osvětluje, proč ten autor to činí k divákovi. My jsme trošku chtěli udělat experiment, vyjít k tomu opačně, přestat používat text a tím vlastně změnit naší práci i vlastně náhled na to, jak to divák bude vnímat. Pracovat bez textu toho umělce vlastně, nebo tu skupinu dostává do jiných momentů, musí pracovat jinak třeba s jinýma, třeba teď pracujeme vlastně s kamerou víc, točíme, děláme performance víc, to jsme předtím k tomu jakoby tolik nedospěli. Dělali jsme třeba víc obrazy nebo jiný akce. Naše umění lze dost často připodobnit, já nevím, spíš, nějakému výkřiku, který se může vykládat jako různě a my ho nechceme jakoby komentovat. Samotná ta akce jakoby ještě není uměním, ale uměním se teprve stává v momentě toho dokumentování, protože když člověk přemýšlí o dokumentaci, přemýšlí o tom uměleckém počinu a teprve divák v galerii je schopen rozečíst ty souvislosti. Trvalo to, my jsme si zvolili akorát, kolik obrazů ponoříme a pak, že uděláme společně dohromady, aby vznikly nějaké fotky a záznam. Takže můžu odhadnout třeba půl hodiny. My vlastně přemýšlíme rovnou, když jsme tu akci koncipovali, jakým způsobem ji budeme dokumentovat a vzhledem k tomu, že nemůžeme moc pracovat s textem, a nemůžeme napsat, že jeli jsme, já nevím, na Rujánu, protože, já nevím, Caspar David Friedrich tam udělal své slavné obrazy a tam jsme ponořili naše obrazy, tak musíme to nějakým způsobem dokumentovat, znázornit pomocí ilustračních obrazů a proto je vlastně tolik materiálu natočeno z cesty.